Dnes jsme se zvědavými otázkami zavítali do Břeclavi za panem starostou Svatoplukem Pěčkem. Pane starosto, jak hodnotíte rok 2021? No, tak ten loňský rok byl velmi náročný a už druhým rokem atypický, protože tak, jak všichni víme, provázela nás COVID, pandemie COVIDu, a my jako Břeclav, jako město obec s rozšířenou působností, musíme taky zajišťovat i hlavně v tom krizovém řízení musíme zajišťovat služby alebo koordinaci pro dalších 17 obcí, které pod Břeclav patří. Takže my jsme museli jednak v tom období, jak to začínalo, roušky se zháněly, potom jsme zajišťovali dětské skupiny pro tu kritickou infrastrukturu, potom jsme se podíleli a museli jsme zřizovat okresní očkovací centrum v domě školství, takže to bylo jako atypické, velmi náročné, i finančně náročné, do toho se zastavila celá společnost, nastal lockdown, a obce žijí, nebo kraje, obce a města žijí z rozpočtového určení daní a pochopitelně, když to podnikání nefungovalo, tak i ten přísun peněz byl k nám do města, do rozpočtu nižší. A na druhé straně jsme měli zvýšené náklady, které jsme ale respektovali tady s tím covidem. Když už to vypadalo, že to bude úplně jako v pořádku, už to bude v klidu, tak naraz, skoro před rokem, v červnu, přišlo tornádo do okolních obcí a my jsme zase jako krizový štáb přes měsíc zasedal a museli jsme, koordinovali jsme humanitární pomoc, řídili jsme představí tady humanitární sklad, prostě maximálně jsme pomáhali, protože pod nás patří postižené obce Hrušky a Moravská Nová Ves. Teď po novém roce to vypadalo, že už se covid nebo pandemie, že už se sklidňuje, tak do toho nám naběhla uprchlická krize v souvislosti s válkou na Ukrajině a my zase dáme jako krizový štáb a řešíme tady tu jednak ubytování uprchlíků, zařazení dětí do škol. Prostě je to nekonečný příběh, takže na tu vlastní běžnou práci zbývá podstatně méně jako času. Jak hodnotíte fungování toho úřadu při těchto situacích? My, když jsme nastoupili, podařilo se nám v podstatě stabilizovat místa vedoucích pracovníků, jak vedoucích odborů a vedoucích oddělení, s kterými bezprostředně spolupracujeme. S nulovou nezaměstnaností je otázka získání kvalifikovaných pracovníků, kdy nám na druhé straně soukromý sektor, ty kvalitní nám přetahoval, no a pak ti úředníci musí mít odbornou způsobilost, takže nám se podařilo za to období stabilizovat třeba oddělení územního plánu, ale kde se nám to doteďka ještě nedaří, je stavební úřad. A tam je to hodně vidět, protože to je bezprostřední kontaktu s občany, s podnikateli a nám se to zase jako vrací. Ale děláme maximum pro to, aby jsme i stabilizovali tady ty odborné pracovníky. Co se podařilo uskutečnit v roce 2021 nebo i v tomto roce? Jednak jsou to cyklostezky, které se nám podařily na Vratislavské ulici, protože tam to vnímám, protože tam jezdí spoustu hlavně seniorů na zahrádky a na hřbitov, tak aby tam jezdili bezpečně. A pak je to propojení cyklostezek na hrázích, to si myslím, že je taky dobrý počín. Ještě nám zbývá taková ta poslední část a to je lávka nad splavem přes řeku Dý a pokud se i toto by podařilo, tak to je ten záměr náš jako hlavní v oblasti jako té dopravy, aby ti cyklisti od jara do podzimu mohli jezdit mimo ty hlavní zatížené komunikace ze Staré Břeclavy přes Poštovnou až do Chorvatské Nové Vsi. V loňském roce na hlavní ulici rekonstrukce, generální rekonstrukce kanalizace na ulici 17. listopadu, včetně nového povrchu komunikace. Něco obdobného se podařilo taky na hlavním tahu na ulici Hlavní v Poštorné, kde se opravila kanalizace a udělal nový povrch. Díky velmi dobré spolupráci se správcem, což je ředitelství silnic a dálnic. Taky důležitá rekonstrukce Komenského nábřeží, které teď začala s výstavbou protipovodňové zítky. Pak nás tam taky čeká rekonstrukce kanalizace, která už se několikrát propadla, je 90 let stará. A potom bude následovat ze strany města celá nová komunikace, včetně chodníků a veřejného osvětlení. To nebude nikdy ideální stav, je otázka parkovišť. Některé jsme vybudovali v průběhu tohoto volebního období, tak jak na sídlišti, na Budovatelské, na Baltické, ve Staré Břeclavě, na ulici generála Šimka. A teď se bude ještě v
na náměstí Petra Bezruče, za pekárnou tady v Břeclavi. Ale těch parkovacích míst nebude nikdy dostatek, protože těch aut tolik narostlo, takže s tím se denně potýkáme. Pak se nám podařilo v oblasti školství, jednak díky dotací nástavba na poštorné, na základní škole Komenského, rekonstrukce a nástavba. Takové, i když, ale to je zas pro občany taky, i pro návštěvníky velmi důležité, taková jako drobnost, že jsme se nám podařilo zavést bezhotovostní platby v městské hromadné dopravě a na parkovištích, i na sídlišti na Valtické. Teď se tam konečně začal stavět Penny Market, na to sídliště, které má 6000 obyvatel, tam byla jenom jedna prodejna. Tak je potřeba, aby byla prodejna ještě další, aby si občané mohli vybrat. Druhá věc, co s tím sledujeme, že nebudou tím pádem části občanů nuceni jezdit zase přes to přetížené město do jiných obchodů a ty základní věci si tam nakoupí. Máme stávající dětské dopravní hřiště a každý rok se snažíme ho nějak jako rozšiřovat to zázemí, protože je o to velký zájem nejenom z břeclavských škol, ale i z okolních škol a myslím si, že je to velmi důležitá věc. Máme tady dvě jednotky dobrovolných hasičů, dvě požární zbrojnice, tak teď v tom minulém období se nám podařila provést taková nějaká dílčí rekonstrukce požární zbrojnice v Poštorné. Proč to trvá všechno tak dlouho, ty stavby, rekonstrukce a takové ty věci? I když je jako snaha něco dělat, tak narážíme, protože potřebujeme spoustu vyjádření dotčených orgánů státní správy. No a to je... A vlastníků pozemků, sousedů, a to se všecko komplikuje. Já bych jenom v tomto bych chtěl uvést nějaký příklad tady tohoto, jak to strašně dlouho trvá. My jsme před 5 roky v roce 2017 v minulém volebním období schválili územní plán a řekli jsme, že všem těm zájemcům dalším, že budeme pracovat na změně číslo 1 územního plánu. A já jsem si bláhově myslel, že bude do roku, maximálně do 2 let, že ta změna bude schválena. My začínáme 5. rok a ta změna územního plánu není pořád schválená. A nás mě volají podnikatelé, kteří se do toho přihlásili nebo si požádali o tu změnu. Je jich asi 60 subjektů, kterým to brzdí v investiční výstavbě. A paradoxně se to dotýká i nás v Břeclavi, protože my připravujeme výstavbu parkovacího domu na bývalém autobusovém nádraží a ten je, a teď je momentálně, je, se zpracovává projektová dokumentace, je před dokončením a my jsme, ten parkovací dům je velmi potřebný, ale v rozporu se stávajícím územním plánem. Až bude schválená ta změna číslo 1, takže budeme moc stavět, takže to je příklad. A druhý ještě příklad, co bych chtěl jako uvést, jsou pozemkové úpravy v katastru Charvatská Nová Ves. To je taky pro nás důležité, a protože pokud bude schválená, tak my máme zpracovaný projekt na vybudování cyklostezky do Lednice kolem Apola. Ale pokud schválené nebude. A tam se prosím vás začíná 7. rok. No, protože je tolik zájmů a to není možné to dát pořád jako dohromady, aby s tím všichni souhlasili. Jak naplňujete programové prohlášení koalice? No, já bych se pokusil vypíchnout některé věci tady z toho programového prohlášení. Já, co si velmi toho jako cením, je otázka, že jsme si tam zadali zřízení technických služeb jako organizační složky města a díky tady těm technickým službám, které byly zřízeny v roce 2019, vidím jako velký posun kupředu. To znamená, že je tam rychlá reakce na připomínky občanů. Zavedli jsme dokonce i přes mobil hlášení závad, to se taky osvědčilo. Lidé můžou nahlásit závady, můžou se podívat na stránkách města, jak se s těmi závadami pokračují. Osvědčilo se nám zavedení asistentů prevence kriminality, kteří pravidelně chodí po městě a komunikují s těma složitějšíma osobama. Máme modernizovaný městský kamerový systém, což je taky velmi důležité, to i chválí státní policie, protože to pomáhá při odhalování přestupků a trestných činů. Zavedli se pagery pro seniory, pro jejich bezpečnost jako v domácnostech. Zavedl se takzvaný tagbust, to znamená odhalování sprejerství, tady tento program to umožňuje. To taky, když si porovnám, jak byla posprejovaná Břeclav a domy dřív a jak je to teď.
chodíme i na prohlídky jednotlivých čtvrtí městských, kde komunikujeme s občany a reagujeme na ty jejich připomínky. Já vím, že se všechno nedá hned jako udělat, ale snažíme se. Pak ještě se to taky si ani občani ani neuvědomí, ale hodně se rekonstruuje veřejné osvětlení, což taky i v dnešní době, jak se zdražila i energie, tak to taky je dost význačné, protože ty náklady jsou velké. Pracuje na radnici energetický management, to znamená, připravuje budovy zase na moderní způsob, to znamená fotovoltaiky, jo, jiný druh jako vytápění, a je to takzvaný EPC projekt, to znamená, že když to firma to zařízení na to snížení energetické náročnosti instaluje, tak je vyplácená z těch úspor. Takže k tomu je jako tlačena. Na velmi dobré úrovni jsou sociální služby, jo, zejména pro starší občany. Zavedli jsme senior taxi. Myslím si, že komunitní plánování funguje hlavně ze starších generací. Někteří soukromí investoři, kterým taky jako vycházíme vstříc, tak bytové domy se v podstatě nějaké se staví. Vidíme třeba v loňském roce se postavili 3 bytové domy na Valtické, takže s nima jsme taky spolupracovali. Mladí lidi, co se tady přistěhují, je tady problém s výstavbou rodinných domků, které by si chtěli stavět. Takže my toto řešíme jednak v lokalitě v Charvatské Nové Vsi na ulici Františka Tňorka, kde se snažíme vykoupit postupně od těch vlastníků část pozemku pod budoucí komunikací. Pokud se nám to všechno podaří vykoupit, tak město tam vybuduje komunikaci a inženýrské sítě a tím pádem by se tam mohlo stavět. Další lokalita, s kterou spolupracujeme s investorem, je na ulici Hájové v Poštorné, kde zpracovává územní studii a tam by se měli taky stavět soukromý investor zase rodinné domy. To stejné je další, je lokalita bývalé mateřské školky mezi Pěšinou a Lidickou ulicí, kde by už si požádali o stavební povolení, kde by se měli taky stavět řadové rodinné domy. Spolupráce se středními školami, jak s gymnáziem, tak s průmyslovou školou, tam teď jsme navázali propojení se základními školami, kde by chodili na průmyslovku, jo, to jako zájem, chodili by na tu praktickou výuku do té průmyslové školy, tím pádem zase získají přehled o tom na té střední škole, jaké jsou tam obory, a je potenciální, že by pak měli zájem studovat na té střední škole dál. Velmi důležité je otázka jako spolupráce s významnými podnikateli nebo firmami tady v Břeclavě. Pravidelně se s nima jako scházíme a snažíme se s nima jako spolupracovat, jestli je to Alka, Plasfosfa, Gumotex. Teď konkrétní případ bych uvedl, jak jsem vzpomínal, že se na té Bratislavské udělala ta cyklostezka. Ve spolupráci s Gumotexem a s Molitanem jsme tam vybudovali odstavné parkoviště pro kamiony, tak aby nestály na Mládežnické ulici, kde si ti občany stěžovali. A v té další etapě teď s něma domlouváme i jejich participaci na tom, že chceme tu Mládežnickou ulici zrekonstruovat. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Opoziční zastupitelé jsou od toho, aby kritizovali. To úplně jako chápu. Pro mě je důležité, a to, co jsem v minulosti, se to třeba jako nedělo, je, že v koalici věcně spolupracujeme. A to je pro mě jako důležité, protože ještě kdybychom se v uvozovkách hádali mezi sebou, tak už bychom, tak jak jsem to uváděl, při té složitosti, které jsou tady v těch věcech kolem nás, tak to už by se vůbec nikam neposunuli. Tak toto kladně velice vnímám. Co pro nás chystáte pro rok 2022? Břeclavský obchvat je ve fázi té, že se kompletuje dokumentace pro stavební povolení, aby mohli požádat investor ředitelství silnic a dálnic o výstavbu, a v letošním roce by měli zahájit přípravné práce, to znamená pyrotechnický nezbytný a archeologický průzkum v místě trasy toho obchvatu. V letošním roce budou ty přípravné práce a v příštím roce budu velmi zvědavý, jak se jim podaří získat stavební povolení. No a pak už konečně by se mohlo jako zahájit. Je to velmi důležité. Proč to trvá vlastně tak dlouho? Co se s ním děje? Proč město nedělá v tomto více?
No tak město jednak není investorem, protože my tomu říkáme obchvat Břeclaví, ale je to v podstatě přeložka silnice 1,55, která vede centrem města. Investorem je ředitelství silnic a dálnic a my po dobu mojí působnosti už druhé volební období tak maximálně se snažím intenzivně spolupracovat tady s tímto investorem, jak s ředitelem, tak s těmi vedoucími pracovníky. V letošním roce ta zahájená rekonstrukce Komenského nábřeží, ještě s ředitelstvím a silnic dálnic o prázdninách bude provedena rekonstrukce hraniční ulice, kde si dlouhodobě občané stěžovali i na kanalizaci špatnou. Je to dost vytížená komunikace. Pokračování v rekonstrukci domova seniorů, tak jak se předtím udělala ta přístavba. V letošním roce se bude dělat rekonstrukce pavilonu D, to znamená, kde byla původní kuchyně. Tam vznikne multifunkční prostor, jednak jako jídelna a jednak pro volnočasové aktivity. Kdyby se měl v letošním roce evakuační výtah přistavit k pavilonu A, to je ten nejnovější po levé straně. No a připravuje se projektová dokumentace a měla by začat v příštím roce rekonstrukce toho první etapě toho pavilonu A, kde se nám podařilo získat dotací kolem 60 milionů z Ministerstva práce a sociálních věcí. Nový majitel Vranova Mlýna, my mu maximálně vycházíme vstříc, protože máme taky zájem, je to cenná pěkná lokalita kolem toho zámku, že to tam bude rekonstruovat, my budeme taky nápomocní, protože my máme v plánu i rekonstrukci toho zámeckého náměstí, včetně smíšeného provozu cyklostezky a přístupové komunikace. No a navazuje to přímo na zámek a přímo na podzámčí, kde taky chceme v letošním roce ještě provést. Tam je tam řada kulturních a společenských akcí a je tam provizorní elektronní instalace, rozvody, tak toto tam bychom chtěli ještě v letošním roce udělat nové. Byla zahájena rekonstrukce školního hřiště na Žluté školy. Pak bychom chtěli letos zahájit rekonstrukci hřiště u školy na Valtické. O prázdninách bude pokračovat rekonstrukce kina, protože nás čeká 90. výročí kina, tak chceme, aby zvenku vypadalo pěkně, vevnitř teď už došlo k výměně sedaček a koberců a elektroinstalace části jako osvětlení. Budeme za chvilku zahajovat rekonstrukci komunikace chodníku veřejného osvětlení za domovem seniorů na ulici Na Pastvisku. Ještě nás čeká poslední etapa dokončení revitalizace sídliště Slovácká. A nezbytné, ona je to maličkost, ale občani to taky kladně vnímají, jsou to takzvané cyklouličky nebo propěší, jednak je v Charvatské Nové Vsi u pošty od ulice Kuběny, kde si chodí seniori třeba pro obědy a stěžovali si, že je to dost ve špatném stavu. A další je propojovací zase ulička mezi ulicí Veslavskou a Kupkovou. No a ještě nás čeká v letošním roce výměna mantinelů na zimním stadionu v této etapě, na kterou jsme dostali částečně i dotací. A my tyto mantinely, ty staré, nechceme vyhodit, ale chceme je využít, uvidíme, jak to půjde. Je na ulici Nádražní v Poštorné, tam je hřiště takové, tak tam bychom chtěli ty mantinely využít a postavit je dokola toho hřiště. A když bude příznivé počasí v zimě, tak by tam technické služby by tam dali vodu a bylo by tam takové provizorní kluziště. Jak plánujete zlepšit fungování úřadu, co se týká digitalizace? V přípravě v letošním roce máme jednak nové webové stránky, tak jak jde trend nový, tak bude před městským úřadem, tak jak je to i v jiných městech, bude zřízena elektronická úřední deska. Zřídíme taky portál občana, to znamená, aby si mohli dálkově všechno vyřizovat, pokud je to možné na úřadě, a hlavně ta mladší generace. No a budou na městě i v letošním roce zřízeny dva platební kiosky pro bezplatné placení poplatků. Co se chystá v novém roce v oblasti odpadového hospodářství? Od loňského roku je schválena novela zákona o odpadech, kde skládkování se výrazně jako zdraží. Takže všechny obce a města museli, pokud nechtěli, a řada měst jako zdražila poplatky za odpady,
My jsme hledali nějakou formu, aby jsme to udrželi, aby jsme nemuseli zvyšovat poplatky za odpady, takže jsme zkoušeli nějakou formu, aby se snížilo to množství toho směsného hromadného odpadu. Vymysleli jsme, nebo tak, šli jsme napřed cestou motivačního evidenčního systému v těch pytlích. Bohužel se to občané v takovém rozsahu, aby to bylo efektivní, na to neslyšeli, protože Břeclav má 25 tisíc obyvatel a přihlásilo se asi 6 tisíc. I když jsme byli kritizovaní opozicí, tak jsme od toho ustoupili a teď jdeme jinou cestou. To znamená, že jsme si nechali udělat jako rozbor z těch popelnic, toho odpadu a zjistili jsme, že velké množství tvoří bioodpad. Takže jsme se zaměřili na ten bioodpad, to znamená, zase nakoupili jsme a bezplatně distribuovali občanům podle jejich zájmu jednak biopopelnice 3,5 tisíc a 1500 komposterů. Aby jsme to snížili, takže jsme si pronajali kompostárnu ve Staré Břeclaví a technické služby sami jako provozují. To znamená, že se sníží to procento, to co já nevím, 40% je bioodpadu, takže se neodveze do spalovny, jo, nebo na skládky, za co všichni, dneska se všechno zdražuje, takže i ta spalovna zdražuje, i ta doprava se zdražuje, takže si myslíme, že tady tímto se budeme snažit udržet tady ty náklady v rozumné míře. S odpadovým hospodářstvím už se souvisí poplatky. Jaké budou v roce 2022 v Břeclavě? V letošním roce nezvyšujeme za odpady, nezvyšujeme ani daň z nemovitostí, ten koeficient, který řada měst využila. No a taky jsme ani zatím neuvažujeme ze zvýšením poplatku třeba za parkovací karty do rezidentního parkování. Takže pokud to bude možné, tak se to budeme snažit udržet. Po dlouhé době půstu máme konečně takové rozvolnění, kdy už se začíná normálně žít. Co Břeclav a kultura v roce 2022? A v květnu připravujeme 150. výročí oslavy na 150. výročí povýšení Břeclavy na město. Taky nás letos čekají na podzim září jubilejní 30. svatováclavské slavnosti a tak už jsem se předtím zmiňoval o investičních akcích. Ještě nás v září čeká ještě 90. výročí, co bylo postavené Břeclavské kino. No a pochopitelně po té dvouleté přestávce asi mladá generace se na to těší, budou dvoudenní zase slavnosti piva pod zámkem. Já, co jsem rád, tak bude v květnu dětský den na cyklosféře po delší době. Nebude to jenom zábavnou formou, ale jsou tam, bude to i poučnou formou. To znamená, že se tam třeba budou tam technické služby, bude tam AVE, budou se tam děti zábavnou formou učit třeba, jak se třídí odpady. No a potom tradiční o prázdninách slavnosti rajčat, to je velmi žádaná akce. No a na podzim nás ještě čeká zase již 7. ročník Lednicko-Valtického hudebního festivalu. A vždycky jeden z těch koncertů bývá v Břeclaví, byl už v Poštorenském kostele v kapli u nádraží, byl v židovské synagoze. No a v letošním roce v souvislosti s tím, že chystáme rekonstrukci expozice na Pohansku, chceme nahoře ten sál udělat více multifunkční, takže tam se uskuteční i na Pohansku jeden z těch koncertů Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Vy už jste zmínil ten podzim a na podzim nás čekají komunální volby. Jak se na ně připravujete? Mám tolik hodně práce, jako jsem to říkal, s uprchlickou krizí, s investičními akcemi, takže já bych rád posunul, uvidíme, jak to dopadne, komu dají občané, jako koho zvolí do vedení jako radnice nebo do zastupitelstva, ale my jsme v plném nasazení připravení přípravy těch investičních akcí. Třeba opozice jako tvrdí, že jsme toho moc neudělali, tak jak jsem říkal, v souvislosti s tou byrokracií a s těmi mimořádnými událostmi. Takže v konečné fázi máme projektovou dokumentaci, chtěli bychom posunout parkovací dům, co taky lidi vnímají hodně a chtěli by. Máme projekt, necháváme zpracovat na celou rekonstrukci koupaliště a krytého bazénu, které dost, i ten krytý bazén, to už pomalu bude 30 let, co stojí, a koupaliště v dost žalostném stavu. A je to i ve vztahu nejenom k občanům, ale i k turistům. Aby to bylo pěkné, tak ten děláme. Připravujeme
taky projektovou dokumentaci budeme žádat o dotaci na sociální bydlení u Splavu, kde by mělo být startovací nějaké byty pro mladé rodiny a pro seniory. No a pokračování, pak je to důležité, pokračování rekonstrukce domova seniorů, tak aby jsme se dostali až k té nejstarší budově, která je ze 70. let, kde už jsou špatné inženýrské sítě, neodpovídá to požárně bezpečnostním předpisům. Prostě chceme, aby se tam cítili dobře a bezpečně. No a potom taky ještě, co já jako vidím, je to takový bombonek, my jako v Břeclavě moc historických objektů zase nemáme a dost mě jako záleží na tom, je pěkný objekt, hlavně zvenku, zevnitř je v dost žalostném stavu, je židovská obřadní síň u židovského hřbitova. V letošním roce, teď na jaře, jsme to nechali ten židovský hřbitov vyčistit celý, zabezpečit tady tu budovu. Máme projekt na rekonstrukci, udržujeme platné stavební povolení a hledáme nějaký možný dotační titul, protože když byl ten projekt zpracovaný, tak tenkrát to bylo rozpočet na tu rekonstrukci asi 15 milionů, tak dneska to násobím minimálně jednou. My jsme teď tento týden navštívili město Sládkovičovo, kde v podstatě u nás tady tyto stavby nebo ty židovské v podstatě garantem nebo toho byl tady u nás tovární Kufner, byl cukrovar a něco obdobného jeho bratr byl ve Sládkovičově, kde byl ten cukrovar a tam je hrobka těch Kufnerů, takže my jsme se domluvili, že zkusíme udělat společný projekt přes Interreg, nějaký dotační titul Sládkovičovo Břeclav. Takže já doufám, že v tom dalším volebním období, že se zrekonstruuje a budou tam moct bývat pěkné kulturní akce. To je velká výzva. A když už jsme u těch výzev, jaká bude největší výzva v roce 2022? Je to zvládnutí uprchlické krize, to znamená postarat se, tady nevíme, jak to dlouho bude trvat. No a další, co jsem chtěl ještě říct, jak už jsem se zmínil o těch investičních akcích, to znamená je někde posunout. Já jsem ještě zapomněl, ještě projektově se připravuje celá rekonstrukce bývalého areálu cukrovaru, no, kde bychom kromě bydlení bychom tam chtěli i vybudovat knihovnu, protože ta je stávající městská knihovna je v nevyhovujících prostorách a nějaký multifunkční sál. Takže uvidíme. To jsou jako výzvy. A pak, co bych chtěl ještě zmínit, je teď na minulém zastupitelstvu bylo schváleno pořízení změny číslo 2 územního plánu, to znamená na Lidické zateskem, na Lidické ulici, na té volné ploše by tam mělo vzniknout obchodní centrum, kde by měl být i mimo jiné nějaký teda menší hobby market, po kterém občané tady v Břeclavi dlouhodobě volají, aby nemuseli jezdit třeba do Hodonina nebo do Brna. Ale toto je podmíněné, to pořízení je podmíněné dopravní studií, to je ta podmínka, aby nedošlo ke zhoršení dopravy, již té stávající, to znamená minimálně úprava kruhového objezdu u Teska. Pokud mám čas někdy volný, tak já si sednu na kolo, vemu si foťák a objíždím si jednotlivé čtvrtě, abych si zdokumentoval i dobré věci, ale hlavně ty nedostatky. A pak, jak přijedu, tak ty fotky rozešlu dotčeným vedoucím pracovníkům a žádám po nich, aby nastalo nějaké zlepšení. Myslím si, že toto je velmi důležité, protože přes ten týden nemám vůbec čas, je spoustu tolik všelijakých jednání. A Břeclav je rozsáhlá, takže jezdím teda na kole postupně a procházím si to a kontroluju.